z nového videa a v tomhle videu si zahrajeme Roblox a dneska jsme v pizzerce. Dá se tahle pizza vzít ze země? Doufám, že jo. Ach jo, to nejde. Škoda. A my musíme odsud utíct, protože můžete vidět, tady místo pizzy je lebka. A tady je takový šílený pizzař, který nás chce zabít. Takže mu musíme utíct. A doufám, že tady nebude nic těžkého. Jako já umím parkour, to nelžu, ale nevím. Tak třeba taky mi všechno mi nemusí jít. Už dole. Lidi, my už jsme tady dole a teďka si počkáme, protože musíme si počkat, až přestanou padat tady ty věci. Aha, no tak nemusíme. Ono to padá. Ne. Co stalo? What the heck? Prosím, já už... Počkej. Ach jo. Všechno znova. Já jsem to dal. Boom. Tak, je. Jsem tam. Tak tam nejsem. Musí to být tak pomalý. Ach jo. To byl jenom poslední příjem překlad, co jsem spadl. Ach jo. A jestli jste na tomhle YouTube kanále noví, tak nezapomeňte zanechat like, odběr a zanechte si u mě zvoneček, aby vám neutekly další takovýhle videa. A můžete mi napsat do komentů, jaký video bych měl natočit. Buď z Robloxu, jenom z Robloxu, protože asi můj kanál bude Robloxový. A pak asi někde bude i Minecraftový, ale to ještě nebudeme předbíhat. Tak, my jsme tu. Ježiši, tak to by tady museli být velký medvědi teda. Wow, málem jsem se do té pasti chytil. Já mám cheaty, používám cheaty. Ach jo. Ale ono by to šlo přeskočit docela. Aha. Tak já jsem udělal dobrý cheat. Oh no. Zase mám jít Já půjdu podle těch pic. Oh my god. To je týpek, co nás chce zabít. Pomoc. Nevidím vůbec nic. Jsem slepý. Pomoc. Sakra. Ach jo, ono jsem to málem už měl. Málem jsme mu utekli. Tak, budeme skákat tady tomu nubo. Ale jak? Já jsem byl úplně na jiné straně, než byl on. To není logický ta hra. Vůbec. Budu takhle se mě nevšimne. Protože má místo normálních očí červený oči. A je to pěkný noob. Protože my mu utečeme. On tam spadl. Takže mám čas. Utíct.
pěknou chybu. Ne. Já žiju. Tak to je dobrý. Tak. Jdeme, jupi. Jdeme, jupi. Jdeme, jupi. Jsme tuto. Tak, vylezeme nahoru pěkně. Tam tady někde. Tam je pizzař. Sakra, já tam nepůjdu. On se na mě kouká. Koukejte, já třeba půjdu kouká, on se pod na mě hlavu kouká. Je tady někde nějaká cestička. Asi není. Tady jsou všude lepky. Oh no. Tak to je pěkný. Tam byl pěkný pavouček. Já si dám asi první osobu. Ach jo. Vždyť co se ani toho nedotklo? Ach jo, lidi. Vůbec jsem se toho nedotkla, ani vůbec. My jsme to dali. Já myslím, že nás to zabije ty pavučiny, ale my jsme se propadli. Tuhle mám dát zase jak? Co to je? Ono to šláplo. Ne. Já jsem na to šlápl. To je hlupák. To je normálně hlupák. Ale totální. Tak asi nešlapej na to, prosím tě. Já jsem to nebyl. To byl někdo vzadu. To byl tady ten týpeček. Kdo to zase byl? Tak. Co to bylo? Já jsem přešel právě teďka o hlavu. Já jsem neměl hlavu teďka chvilku. Tak. Já rychle jdu. Tak, dal jsem to. Co je tady? Tohle bude lehký. Myslím si. Bum. Tak. Sakra. Oh my god. Tady jsou peti. $60. Já si koupím asi sám sebe. Nebo ne, nekoupím. Snadný
snadný. Proč mi to neskákalo? Naším cílem asi je dohrát tuhle minihru. A doufám, že to zvládneme. A jestli to nezvládneme, tak bude pokračování. Bude pokračování, jestli to nestihneme. Máme ještě na to 30 minut. To jde? To je lehký. Tak tohle mě mega zachránilo. Tak. Jak dlouhý to je? Ne! To mě zachránilo mega. To bylo pár schodů. Ale tohle pár schodů teda nebude. Tak lidi, my už jsme to dodělali a jdeme dál. Easy no! To bylo v uchtě. Jo, no, byla, no. Disko byla mražený, ty jo, máme. Tohle mi přijde úplně rychlý, protože tohle je nejsnadnější. Jo, nejsnadnější. Ta moje postavička nechce vůbec skákat, ale vůbec! Ježiši, tak ta holka tady. Ježišimarja, já jsem si úplně. Že tady bude nějaký fighting. Já nemám žádnou zbraň, takže mě nestane. Tam ten je na speedu. Tomu museli přidat speed. Teď on je strašně rychlej. Ale strašně, není tady nějaká zbraň. To mohu zabít jsou. Já půjdu takhle, tam mě najde. Doufám. Kam mám jít, pomoc. Už jsem tuto. Čauky, blbečku. Ne. Já jsem se lekl, že mě to zabije. Protože ono mě to nechtělo pustit. Ono mě to nechtělo pustit a umřel jsem. Ach jo. Proč? Ne, já nechci. Ach jo. To nestihneme dohrát. Takže možná už předem budu vědět, že bude pokračování. Protože to je hrůza. Tak. Teďka se budeme snažit. Ach jo. A konečně jsme tu. Jdeme. Bum. Ach jo. Já už to nechci dělat. Takže takovým tempem už bude druhý pokračování.
sakra. Ach jo, to není fér. Proč to nejde? Já tady ty parkoury s těmi hlama tyčkama nemám rád. Vůbec je nemám rád. Tak, možná trošku si to obdálím. Tak, bum. Ne! Ach jo, dejte like a odběr, aby to šlo líp. To už je hruza. To je hruza. Jdeme. Tak nejdeme, když jsme spadli asi. Doufám, že to dohrajeme. Ale nedohrajem, protože mě to nepustí dál. Jak to máme stihnout dohrát? No, že To bylo tak před koncem a musel jsem spadnout tak před koncem, tak tohle je hrůza. A ještě teďka si musí spadnout, protože to je retard. to retardovaná. Co když tahle hra je totálně buglá? A proč se mi tady furt ukazují ty nabídky? Já je nechci. Ach jo. Já jsem to dal. To je normálně neuvěřitelný. Já jsem to dal. Tak. A proč mě to zabilo? Ach jo. Ježiši, proč to je červený? Furt umírám, to není... Ach jo. Ale teď jsem o to byl aspoň tak kousíček od toho. A ono mě to stejně jak zabilo lidi. Dejte prosím odběr, aby to šlo líp. No, konečně to jde. Takže někdo z vás musel dát odběr, protože mi to šlo líp. Děkuju. Jste hodní. Jdeme. Jsme ve... Ježiši. Oh no. Ne. Tohle není pro mě content. Sakra. Tak, jdeme takhle pěkně. Ach jo. Máme páčidlo. Skočit dolů? To nejde. Co mám teda udělat? Tak. My jsme to normálně dali, to je neuvěřitelný. Já už chci být nahoře. Já tam třeba nevidím vůbec nic. Jenom světlo. Prosím, ať tady není parkour se speedkou, to by bylo nejhorší. Já si kouknu, jestli tady je speedka. Tak tady bude parkour. Aj.
Spítka tady nevím. Nevidím ji. No, uvidíme. Já nemůžu, ale já tady fakt vůbec nic nevidím, žádný vchod. No tak už to vidím. Tamhle. Ještě pomalejší by to mohlo být. Já tam doskočím. Tu jsem. Yes. Jsem tu. Oh no, oh no. Ono to zabilo přede mnou tu holku a já jsem šel rovně. Oh no. Ale jak? Jak? To není normální. Teď mě to nemohlo zabít, už jsem byl tam, kde mě to nemůže zabít. Tak teďka jsem byl tam, kde mě to... Aha, To je vynikající, no. A tohle nedohrajeme. Nedohrajeme. No. Ona mě to zabije, když mě to nemůže zabít. Tak je to normální. To tahle hra. To je nenormální. Já si počkám, až se to zavře a hnedka půjdu tam. Bum. Utíkej. Ale jak? Ono to ani nebylo dole a hnedka mě to zabilo. No. Lidi. Ach jo. Já budu takhle pozad, takhle. No, teďka mě to mohlo zabít, no. Máme ještě pár minut. To nedohrajeme, lidi. Asi tady bychom to mohli ukončit. Ne, nebo ne. Ještě těch 8,5 minut dáme. Možná to můžeme dát tady tohle. Ono mě to nemohlo zabít, protože jsem byl tam, kde mě to zabít nemůže. Taky dobrý způsob, no. Ještě 7 minut. Za 7 minut to nezvládneme ani, kdybychom měli spítku. A to by bylo super, kdybychom měli spítku. Aspoň by mě to tady nezabíjelo. Tady ta blbost. Blbá. To je mega rychlý, takže ono to je úplně na protože asi to nemůže se zavírat, když já tam jsem. Já jsem... Ach jo, tahle hra je nejhorší hra, kterou asi natáčím. A to jsem hrál možná i horší. Která je ještě bugnutá. Tohle je bugnutá hra. Nedoporučuji. To je ta nejhorší hra na světě. Ale já už jsem byl tam, kde mě to nemůže zabít. Ach jo. Tamhle jsem byl. Nemohlo, ani nemělo šanci mě to zabít. To samý teďka. 6 minut ještě máme. A ono ještě jsme to nedali. Ach jo. To je hrůzné, ale totálně. A jak mě to mohlo zabít? Jak? Nevím. 5 minut ještě. Ach jo.
Lidi, my se nedostaneme dál. Ach jo. Proč? Dá se dolů? Dá. Ach jo. A teďka mě to zabilo jako jak? Ach jo, za chvilku 4 minuty a my jsme to ještě nedodělali. Ach jo. Nezvládl bych se, kdyby tady byl spítka. To by bylo nejlepší se spítkou, no. Ale my, když už jsme byli tuto. Jdeme. Pojď nahoru, no. Lidi, já bych to asi už tady ukončil, protože ono to je nemožný, takže si užijte další takovýhle videa a zatím zdar!